Zastavárna Karlín. Dobrý den, tady je Mrázek u Sedna. Prosím vás, vy vykupujete starý věci? No, to vykupujem, záleží, co to je. Já bych se chtěl konečně zbavit tý svý starý škatule. No, můžeme koupit, záleží, jak to vypadá, co za to chcete, to víte, tohle to... Prosím vás, ona je taková, ona se ještě maluje, celá malovaná. No. Nevadí to? To nevadí. A jak je to velký? No, jak je velká? Měří 170 cm a váží minimálně 100 kilo. Jo, tak to je taková ta mohutná. Zámek to má? Vevnitř zamontovaný, nebo je to na vysoký zámek? Mělo to vevnitř zamontovaný zámek, když jsem si to bral. Jo. A pak jsem to musel vypáčit a pak už to bylo v pohodě, no. Aha. Takže zámek nefunguje. Zámek teďka nefunguje, já jsem to vyhodil normálně, ten pás. To je škoda, no. A neberete třeba jako třeba do komise? Víte, berem, ale my nemáme místo, o to jde, rozumíte? A ona by se vám tam někam vešla, když tam někam nacpeme do rohu. Ale kam? Já tu nemám jediný volný rozpor. Tak někam jí do sklepa zavřít třeba. No do sklepa vidět, no to nejde, rozumíte? Já bych vám ji rád vzal, ale já na to opravdu nemám místo. Kdyby vám nevadilo, že se za ní občas přijedeme podívat s rodinou na svátky, tak bychom vám ji tam nechali. Zadarmo. Prosím vás, ale co s tím budu dělat, rozumíte? No to samý, co jsem s tím já dělal celý život svůj. Helejte, já vám takhle, abych vám opravdu řekl, to se nedá takhle po telefonu kupovat. Já bych ji třeba i vzal, ale já musím ji vidět a nemůžu vám zaručit, že ji vemu. Pojďte když se. Říkáte, že to váží 100 kilo, no tak to už... Chcete ji vidět? No tak ji přivezte ukázat, no. No to ona přijede sama. Co k vám jede? Co přijede samo? No ona, moje stará přijede sama. Jak to? No má jízdenku, tak přijede sama. No a co k vám jede? Jako za tramvaj nebo autobus? Co se mi jede za tramvaj? Osmička. Osmička? No. No tak já ji naložím a řeknu, ať vám jede. Dobře, no. Jo? No, tak jo. Dobrý, naschle. Salon, prosím. Haló? Haló. Haló, dobrý den, tady je Mrázek u Sedna. Prosím vás, to je úpravna psů? Ano, dobrý den. Helejte se, já bych potřeboval od vás pomoc. Ano. Já totiž večer čekám nějaký hosty ze zahraničí. A já bych potřeboval, aby se mi pomohla s úpravou psů. No samozřejmě. A jaký psy? Cocker Spanielí. No. Není to problém, jo, pro vás? Přijdete sem v půl jedný, jo? A nemohla byste přijít k nám? Ne, bohužel to já nedělám. Nejezdíme po bytech. No, víte o co jde, že jako... S tím budete mít u vás práci a já to potom budu muset přenést zase k nám domů. No, to budete muset, no. A nešlo by to, že byste je udělala rovnou u nás? To by nešlo, to já nedělám. Helejte se, dobře. Chtěl jsem se ptat, kolik za to berete, jako, nebo... No, záleží, v jakým je ten pejsek stavu. To bych vám řekla, až bych je viděla. No, oni jako jsou v dobrým stavu ještě jsou čerství. Jo. A s čím ty psi děláte jako? Co je vaše specialita? Jak to myslíte, s čím? Já čekám hosty z zahraničí a chci jim na večer připravit dva pejsky, co nám přinesl tady řezník. A já jsem myslel, že byste mi je pomohla upravit. Helejte, na to já nemám čas, řezník, jo. Že bych tě udělal na nějakých bylinkách? Co? Jo. Já je udělám s rajskou, to jim bude chutnat. Haló, kdo je tam? Tady je Mrázek u Sedna. Slečno? Ano. Podívejte se, já jsem doma sám. Já jsem taky sama. No, mě totiž odjela stará na Moravu. Aha, takže bys si chtěl pošpásovat? No, moje představa by byla svíčková. Prosím? Mě zrušilo jídlo. Rozumíte, stará odjela a mě to nebaví si to dělat sám. Doma. Aha, sám. Kdybyste mi třeba uvařila svíčkovou, šlo by to? Možná by to šlo. Představ si, jak to míchám tu vařečkou v té svíčkové. Jo, a co tam dáš za maso? No, jaký bys chtěl? Svíčkovou. Svíčkovou, no maso mám, dáme jako zvěřinu. Jo, zvěřina je výborná. Madam, mohla byste mi prosím říct, jak byste udělala tu omáčku? Dám si koření, zeleninu, jo, upeču to. Ježiš, na mě je to hrozně rychle, no. No, musíme udělat knedlík. Knedlíček. Správnej, pořádnej, no. Dlouhej knedlík. Knedlíček. Dobrý. To je vnikající a dál. No,
Brusinky. Slehačko. A co byste mi udělala třeba zítra? Co takhle? Rybí prsty. Rybí prsty. Prodejna Bioner. Haló? Ano, prodejna Bioner. I prosím vás, vy máte čističky vzduchu? Ano. Helejte se, a kolik to stojí? No, záleží na tom, jak velkou místnost chcete čistit. Helejte se, my připravujeme takovou menší akci v bance u Trezoru a potřebujeme, aby tam byl čistý vzduch, čili voláme vám. No a jak je to veliký? Jako myslíte metru krychlových, jo? No, krychlových nebo čtverečních, to je jedno. Já bych potřeboval na místnost asi tak 40 až 50 metrů čtverečních. No, tak tady je přístroj do 34 metrů čtverečních, takže to by vám tak dva přístroje spojí dohromady. Dobrý, my to teda bereme. Hejte se, my teďka se jdeme s klukama připravit na akci, jdeme si vyčistit zbraně, dáme si kukli tohle sto a vy mezi tím odvezte tu čističku do České národní banky. Jo, tam k Trezoru. Vy jste z Prahy? Z Prahy. No, tak to je nejlepší navštívit naší prodejnu Ječná 29. A můžete si, pokud budete mít peníze, okamžitě přístroj odnést. A jak to teda, na jakým principu to funguje, prosím vás? No, to jsou čističe, které čistí vzduch od různých alergenů, prachu a pachu. A čistí taky od alergenů, jako jsou strážný nebo takhle? No, tak brouci se nepohybují ve vzduchu, takže to asi těžko. A ty, co se pohybují po zemi, to zlikviduje, jo? Ne. To funguje tak, že tam vzduch vstupuje a vystupuje čistý, vyčištěný. Takže po vaší akci je teda čistý vzduch? To není po naší akci, náš přístroj si koupíte a budete ho tam mít trvale. Oni ho tam budou mít trvale, jo? No, to potěž pámbu teda. My to potřebujeme od půl noci do jedný, paninko. No, tak to je... Vyčistěte tam vzduch a my na to pak vlítnem. Na žár. Ivan, prosím. Haló? Ano, prosím. Dobrý den, tady je Mrázek, Ústředná. Prosím vás, já vám volám z fotbalového svazu. Co potřebujete? My jsme tady objevili takovou záležitost, která je stará 6 let. My jsme tady objevili, že v zápase, když jste hrál za Sokol Velemín se Slavem Litoměřice, tak protihráči tvrdili, že jste prý měl jako takovou vrávoravou jako chůzí. No, ale já už za Sokol Velemín pár let nehraju. No, ale to je problém, pane vážený, poněvadž mi bude muset udělat zkoušku vaší močovou znovu, protože je tady podezření, že jste byl nadopovaný. No, ale když to bylo někdy, a jak nadopovaný, jako o čem to mluvíte? No, mě říkali vaši protihráči, že když jste hrál ještě před lety za Žáky, za Slavoj Velemín, že prej jste byl nějaký takový mátožnej a že prej to je z toho, že jste si něco vzal. To za nesmysl, když jsem byl malej kluk, co jsem mohl brát. No, hráli jste proti Slavoji Litoměřice? No, to jsme určitě hráli, no, ale... No, tak se nevykručujte. No, a co mám teda dělat? Jak vám to mám dokázat, že jsem byl čistej? Nebojte se, nemusíte se ničeho bát. Jestli jste byl čistej, tak stačí, když nám přinesete vzorek močí z té doby, my to prozkoumáme a všechno je v pořádku. To je nějaký nesmysl, prosím vás, vy si doma skladujete 6 let starou moč? Myslíte si, že ji mám? Každý správný fotbalista si musí skladovat moč. Veškerou. Vy nějakýho takovýho fotbalistu znáte, který má doma lahve s močí? Samozřejmě. Haška třeba. Nebo Šígla. Ten má třeba načuraný lahvičky už od 85. No, tak si zajděte za Šíglem, proč lezete za mnou, když já jsem byl čistý, když vám to říkám a nevím, jak to mám dokázat. Hejte se, nezlehčujte celou tu záležitost. Taky by se vám mohlo stát, že vylítnete z divize, vážený pane. Ježíš Mariano, tak a co mám dělat, mi řekněte, teď já tu moč opravdu nemám. Můžete teďka močit? My bychom to udělali teda s tý letošní močí. Jako ta moje současná moč má dokázat, že jsem byl před 6 lety čistý. Přesně tak. Moč jako moč, ne? Je to žlutý? Nebo jakou máte moč? Žlutou. No tak vidíte. Tak mladej, vem si nějakou sklenici, mažej na záchod. A odpoledne nám to přines na svaz. No ale já mám dneska odpoledne trénink, já nemůžu. No to nevadí. To nevadí, když přijdeš 10. teďka května k nám na svaz s močí, kterou si udržíš dneška, chápeš? Protože dneska je poslední termín, kdy se to dá zpětně poznat 6 let.
Čili ne, aby tě napadlo jít na záchod mezi tím. Jestli něčemu nerozumíš, napiš svý babičce, ať ti to objasní. Ale víte co, já vám odpoledne zavolám na svaz, jo? A proč? No, já se musím domluvit s trenérem tady o tom. Dobře, já pozdravuji ho od Františka Kolovskýho. Znáte-li číslo účastníka, pokračujte ve volbě, jinak vyčkejte. Centrum odborné přípravy. Haló? Ano. Prosím vás, to je nadstavbový studium? No, tady je Centrum odborné přípravy, ale nadstavbové studium provádíme. Ano, co pak jste potřeboval? Prosím vás, já mám pro vás jednu stížnost. Stížnost? Totiž já mám u vás syna. No. Jo. A on si stěžoval na vaše profesory, že... A řekněte mi, kdo volá, prosím. Mrázek. Mrázek? My ale žádného Mrázka nemáme. Jméno Mrázek... Ne, syn, takhle. Syn se jmenuje Novák. Jo, syn se jmenuje Novák. Jako já ho mám z druhého manželství, jo, takže... Aha, jo, takhle. A Novák, který je to? Novák Petr. Novák Petr a učí se čím? Prosím vás, jde o to, že on se učí... Prostě u vás na škole. Počkejte malý moment, nebudeme to komplikovat. Já vám dám paní ředitelku, pokud máte stížnost na profesory, tak já vám dám paní ředitelku, ano? Dobře, dobře, děkuju. Prosím, Hrčková. Vy jste paní ředitelka? Ano, u telefonu. Helejte se, já mám u vás na škole syna svýho. Řekněte mi jméno a ročník, obor. Novák Petr a prosím vás... Ročník. Já nevím, druhý asi. No jak to, že to nevíte, jako otec? Já to nevím přesně, poněvadž my se teďka se dlouho neviděli. Dobře, počkejte, takže ročník a obor jsem ještě neřekl. Já podle mě on studuje něco v strojírenství, nebo nějaký něco jako elektro, nebo takhle. No tak počkejte, tak strojírenství nebo elektro, to jsou dva velký rozdíly. Prosím vás, já nevím přesně, no tak jako dělá školu nějakou prostě. No a nemáte vůbec špatný číslo na školu, protože to my máme taky těch žáků tady pár a nemůžu znát všechny. Rozumím, on studuje stavební obor. Tak teď najednou stavební obor, tak strojní, elektro, anebo stavební obor, tak no, to musíte vybrat. Jeden z těch tří prostě. No, tak to jsou, v každém zaměření máme minimálně tři obory. Čili mám tři možnosti, jo? No, máte tři možnosti. Čili takže... já zkusím Bčko. Takže já vám to zavěsím, já nemám čas na takovýhle hlouposti. Jestli byste mě řekl přesně, jak se váš syn údajně teda jmenuje, jestli k nám vůbec chodí, jakože já jsem si tady mezi tím rychle našla seznamy, takže tady není v žádném případě, takže máte nějaký špatný telefonní číslo, obraťte se na školu, která vám tohle to vyřeší. Že já si, právě nepamatuju, kam on přesně chodí. No, tak... Není tam něco ve okolí, ještě u vás nějaká jiná škola? Hele, víte co, jako já nemám čas jako tohle to řešit. A... Mějte se hezky a naschledanou. Naschledanou. Dobrý den. Můžu mluvit se šéfem mototechní? Ano. A dáš mi šéfa mototechník telefonu? Ano. A ty jsi technik? Moment, předám. Jo, díky. No. Haló? Haló? To je mototechna. Volá kdo? Tady je Mrázek ústředná. Já volám, protože my tady máme pana Schumachera a on by potřeboval opravit rychle auto. No to není problém. Helejte se, za jak dlouho byste byli schopni opravit formulí? Formuly? No, jako závodní auto. Jako závodní auto? No. Co si máte, prosím vás? Má nějakou prasklou převodovku. Prasklou převodovku? A co tam je za motor? On mu nějak klepe motor. Klepe motor, no předtím jste říkal, že mu praskla převodovka. Máte to hlavně v pořádku? Jo, v pořádku. Chcete slyšet pravdu? Chci. Tak jestli vy chcete opravit formuly pro Schumachera, tak já jsem americký prezident. Hej, vy jste pan Bush? Yes. Oh, je, vy jste, helejte se, máte smysl pro humor a to se mi líbí, nazdár. Shledanou. Autodíly, prosím. Haló? No, slyšíte mě? Jo, slyším, prosím vás, tady je Mrázek, úsledná. No. Hát, SRO, to je pan Štír? Jo. Kdy prosím vás vylezete? Odkud? No, protože já už jsem venku a čekám jenom na vás. Jo, no to je bomba. Tak já nevylezu. Hej, to si je hezký a je nejvyšší čas, abyste vylez. Jo. Poněvadž pranoštiky se musí plnit. No, to je fakt.
A já stejně na ten vlezu, když jste tam vy. No tak v tom případě vám ustříhneme ocásek. Jo. Za trest a budete štír bez ocasu. No tak vy už ho máte ustřiženo jiné, když už jste vylezli. Já jsem celý ocas, já jsem had. No já jsem si to myslel. Já jsem ocas sám o sobě. Jo? Ano. To je pěkný. To je poznám podle hlasu. Pojďte vylez se mnou. Co? Pojďte vylez se mnou. Nejdu. Pane štír. Není čas, já jsem v práci. Nešer, pojď. Ty neser. Tak co teda? No tak zalezem do díry a čekáme. Čekej na pokyny v díře. Cože? Čekej na pokyny v díře. Dobře. Ať se nevlahá nazár. Nazár. Dobrý den, prosím. Dobrý den, tady je Mrázek u Středna. Já bych potřeboval vymalovat sklep. Jako vymalovat sklep nebo tak potřebujete, jo? Vymalovat sklep bych potřeboval. Vymalovat sklep. Jste z Olomouce? Prosím? Jste z Olomouce? Jo, jsem z Olomouce. Moment, já si napíšu. Já se jmenuji Čapka. Jak se jmenujete? Čapka. Čepka? Č-A. Čapka. Karla Čapka? Prosím? Čisté Čapka. Pavel. Jo, Pavel Čapka. A vaše jméno ještě? Mrázek. Mrázek. Dobře, kdyby se tak mohl zastavit, že bychom si to probrali. A co jako myslíte? Prosím? A co jako myslíte, nebo co? Je potřeba to vidět, je to potřeba změřit a říct vám určitou cenu. Za co? Já potřebuji vědět, jako kolik toho materiálu tam bude potřeba, tak si to musím nějak. A na co to potřebujete vědět, prosím vás? Abych věděl, kolik materiálu. Jakýho materiálu? Tak na malování. Na jaký malování? Tak vy to potřebujete vymalovat. Já nic vymalovat nechci. Jako vy mi zavoláte, nabízíte mi tady nějaký služby, které já vůbec ani nepotřebuju. Moment. Pane, prosím vás, víte, kolik takhle mi volá lidí denně? Já vám nevolám, vy jste volal mě. No ne, vy jste volal mě přeci. Ne. Vy mi voláte a říkáte, že mi chcete vymalovat sklep, já vůbec žádný sklep nemám. Vůbec nechápu, co po mě chcete. Víte co, pane, no. napřed mi tady zvoní telefon, a vy po mně něco chcete, teď najednou zase, že volám já vás, víte co, tak si to udějte sám. Hej, dědě. Ano. Haló? Ano. Prosím vás, vy jste francouzská stavební firma? Ano, to jsem já, no. To jste vy? Ano. Helejte se, já bych chtěl pro vás zakázku. No. Vy stavíte úplně všechno? Ano. Úplně všechno, jo? Úplně všechno, ano. A prosím vás, dokázal byste postavit most? No, můžete mít, no. Helejte se, je to možný, jo? No. Já bych potřeboval, poněvadž to je pro jednu naši jako umělkyní. No. A já bych potřeboval, abyste postavili most přes minulost. Ano. Uměl byste to, jo? Ano, všechno, mluvil jsem dřív, všechno, ano. Čili... Ale musíme mluvit dnes za telefon, musíme se vidět, no. Musíme se vidět, jo, kvůli tomu. No. Ale musíme se vidět, jestli máte něco, no. Tak na telefon. Jo, vy myslíte jako, že když se uvidíme, tak že to půjde líp? Ano. Helejte se, víte co? A nebo nám postavte rovnou Eiffelovku. Nazdár. Lafarce Menčiškovice, prosím. Haló? Ano. Tady je Mrázek, u Středna. Prosím vás, vy likvidujete pneumatiky? To jste se dovolal na hlavní vrátnici. Ale normálně se u vás likvidují pneumatiky, jo? Ano, likvidujou. Každý den od 6 do 2. Já tady mám teďka 4 pneumatiky z Afghánistánu a potřeba bych je zlikvidovat. Z Afghánistánu. No, a prosím vás, jakým způsobem je likvidujete? Jak myslíte, jakým způsobem? No jako, jakou technologií? No pálením. Vy pálíte, jo? Ano. A ještě nějak předtím sekáte nebo něco? Ne. No ne, tak jako jak, mě zajímá, jestli to je rychle, jako. Mám totiž 4 nepřátelské pneumatiky a potřeba bych je zlikvidovat. Rozumíte? To se hází, pane, do pece celý. Vy normálně vezmete ty pneumatiky a hodíte do pece, jo? Ano. Helejte se, a vy je předtím nějak mučíte, nebo? Teď jsem vám vysvětloval, že se pálej. Vy je jenom pálíte, jo? Ale z nich nic nezbyde, pane.
té peci je žár kolem 1500 stupňů. Ty prolitou komínem, jo? V té pneumatiky nezbyde vůbec nic. Cože? V té pneumatiky nezbyde vůbec nic. Fakt jo? Ani ty kordový vlákna, ani ty drátky, to jsou v nich. Hejte se, a nemůže se stát, že by nějaká unikla? Myslíte, že by vyletěla komínem? No ne, jako, že byste ji nedostali. A proč by se měla ztrácet, pane? To je pravda, vy jste tvrdý a vy si to pohlídáte, co? Ta projde likvidací jako každá jiná. Co? A no mě jde o to, že kdyby se nějaká ztratila, aby se potom na mě nepomstila, že jsem mu dal jí kámošky. To určitě ne. To ne? Ne, ta projde řádnou kremací. Čili máte to pochystaný, jo? Ano. No tak díky. Není zač. Naschle. Naschle. No tady vrátnice. Dobrý den, tady je Mrážek Ústředná. No. To jsou mlýny? Ano. No, já vám volám od konkurence. No, my jsme taky mlýny, ale boží. No. Pojďte se, nám se nelíbí jedna věc na vás. No. Vy melete moc rychle, chtělo by to zvolnit trochu. Vždyť oni naši stáli nejčkon. No teďkon nejčkon stáli, ale nejčkon jedou jako o život. No, teprve to dneska pustili. V kolik to pustili, nebo jak to pustili? No dneska teprve pustili mlyn, ono se tady plynovalo, víte. Kdo tam plynoval, konkrétně, jména chci. No, ředitel. No a kromě ředitele? Co? No a kdo ještě? No, očetní a tyhle. Doprava Háka, tohle. Hak? Dopraváka. Ta Réka. A ty všichni teda plynujou, jo? Co? A ty všichni teda plynujou, jo? No. Všechno se plynovalo, celý mlejn. A mlete rychle? No, rychle. Normálně to jde jako tohle. Když to dneska pustili, tak žádná rychlost to není. Když stáli 10 dní. No mě totiž jde o to, že prostě my meleme, rozumíte, pomalu, ale jistě. No. A vy jedete moc rychle. No, tak helejte, zavolejte zítra na, tady bude vedení, já jsem z vrátnice, já tomu nehovím. Domluvte se s pánama zítra. A prosím vás, máte rád moučný jídla? To mám. A máte rád moučku taky? Moučku ne. To herce, okres na severu. No. Co? No to neznám. Vy neznáte okres na severu? Ne. To je moučka. Ono je těch moučků hromadu, víte. Cože? Těch moučků je hromadu. Těch moučků je hromadu? No. No a co? To já vím, že těch je tady, ta jsou tady na té straně ke Kromlovu, tady znám asi tří moučkové, no. Ty jsi zrapa. Dobrý den, tady... Haló. Haló. Dobrý den, tady Leoš Mareš, ranní show na Evropě 2. No, já teď musím jít tohle. Co? No tak když musíte tohle, tak to chápu. Oni se střídají, teď já musím. No já to rozumím, no tak to jo, tak to je rychle, naschle. A vemte si papír sebou. Naschle. Cukrárna, prosím. Dobrý den, tady je Mrázek Ústředna, prosím vás. Dobrý den. Dobrý den, helejte se, děláte Turka u vás? Děláme. Děláte, jo? No. Helejte se, vzhledem k tomu, že dneska hraje Erikta Časaj Istanbul proti Slavii, no. Tak se dneska vůbec nesmí prodávat turecká káva. Proč? No je totální zákaz, poněvadž to by a bylo... A od koho? No od Českého fotbalového svazu. Poněvadž jako to by nahrávalo našim protivníkům do kapsy. Prosím vás, to je ale docela fanatismus, jo? Tohle to zakazovat kvůli fotbalu. Helejte, co se dají dělat, ujdejte si třeba expreso, nebo si ujdejte čaj, ale na tureckou kávu zapomeňte. Tohle to si musíte vyřídit s paní majitelkou, ta tady bohužel teďko není, bude tady nejdřív ta kolem 12. hodiny. Helejte se, s paní majitelkou je to vyřízený, ta má vůbec zákaz chození do práce, poněvadž ta je celá taková proturecká. A i ve vaší prodejně... Jak tohle to můžete vědět? Poněvadž jsme dostali hlášení od zaměstnanců. Jo. No. A prosím vás, vy chcete podporovat Istanbul, jo? No, to víte, že jo, celá hlava. No jo, tak to se nedivím, že budete dělat Turka, když chcete podporovat Istanbul. Zapomeňte na to. No, celá hlava. Helejte se, nekřičte. Já nekřičím. Zařvěte, zakřičte Slavia, Slavia, do toho. Ne, ne, ne. Nazdárek, milej pane. Nazdárek!
Ambasáda, prosím. Buenos días, tady je Mrázek u Sena. Ano. Helejte se, já jsem dostal nějaký kufr, který je určený pro jednoho vašeho občana tam. No my nejsme počta, pane, my jsme ambasáda. Rozumím. Pojďte se, já bych potřeboval poslat jednomu vašemu občanovi kufr. Ještě jinak vám to řeknu. Pane, dovolte, haleďte, poslechněte. Nevím, co v tom kufru je. My s tím nemůžeme chodit. Jo. Nebudeme chodit s kufrem. Jak si to představujete? A co kdyby to letělo třeba? Ne, že to máte daleko, ne, kdybyste to šli. No pane, dovolte, haleďte, obraťte se na počtu, vemte kufr a třeba tam budou vědět víc, já se s tím nebudu vůbec zabývat. Jo, dobře a... My tady normálně nemáme takovýhle případy, jak si to představujete? No, já jsem ten kufr otevřel a jsou v tom nějaký peníze, diskety a další prostě nějaký materiály, tak co s tím? No pane, to byste měl vědět vy, pane bože, co my si s tím tady počneme? My nejsme žádný tady, my jsme tady úřad. No je to určený právě nějakýmu Frederikovi Dizidentovi a je tady nějaký vzkaz ještě. Čekejte, já vám to přečtu. Ano. Tady jsou ty materiály, posílám ti to po druhý a naposled, hlavně se nenechte chytit jako ty dva pitomci. Tak pane, s tímhle se chodí na poštu, jo? Tady u nás to nevyřizujeme. Vy to nevyřizujete, jo? No to víte, že ne. No tak hasta la vista, baby. Prosím. Haló? No? To je Mrázek, usedná. To je pan Jaroslav? No, to jsem já, spo. Helejte si, prosím vás, já vám volám z městského výboru. No? A nám volala paní Janotová, ona říkala, že vy máte popelnice před barákem. Mám. Vlastní. No, vlastní. A vy prej chodíte vybírat popelnice paní Janotový. Kdo pa to říkal? Paní Janotová. Tepo, já žádnou paní Janotovou neznám. A prolížáte popelnice cizí, nebo? Co posel nějaký bezdomovec? Vy nejste bezdomovec, jo? To víte, že ne. To paní Janotová říkala, že prej jako občas spíte takhle venku na zahrádce u ní. Ježiš, to se někým spletla. Vy máte vlastní barák, jo? To víte, že jo. A máte dostatek finančních prostředků? A jo. A vy jste nikdy nevybíral popelnice v životě? A ne. Ani jako jen tak pro zajímavost? Ale to víte, že ne. Jaká paní Janotová? No ona je vaše sousedka. Tak to jste si splet. Já žádnou paní Janotovou sousedku nemám. A vy jste od Plzně, že jo? Jde pa od Plzně, tady z Přeštíc. Jo, vy jste z Přeštíc. Z Přeštíc. A vy jste čistotnej normálně? To víte, že ne. Co po vás napadlo? No mě právě říká, no já tady mám hlášení, že jste to byl vy, čili já to potřebuji zjistit. Já nic ne, já to nebyl, to pa povídáte. Čili můžete se zaříct, že prostě v životě jste hlavu do popelnice nestrčil? A to víte, že ne. A nechtěl byste to zkusit? Je, tak to jde pa. Naschledanou. Naschledanou. Halo? No, halo. Prosím vás, to je hotel Prince? Ano. Prosím vás, já jsem se chtěl zeptat. Prosím vás, je tam někde pan Prince? Ne. Není, jo? Helejte se, já bych tam chtěl nechat vzkaz. No, nezlobte se na mě, ale já žádný vzkaz nepředám, když ho nemám komu dát. Podívejte se, jako já jsem taky šlechtic a můžu vám říct jednu věc, jo? Kdyby mi tohle udělala moje služebná lokajna, tak normální zmrzkám bičem. Poněvadž tohle si nesmí personál dovolit vůbec. Ale bohužel já ten vzkaz nemám komu předat. Jestli chcete, zavolám pana provozního a domluvte si to s ním. To je komorní, jo? Pan provozní. To je komorní, hotelu. Jo? Já vám ho zavolám, vydržte si. Zavolejte mi komorníka. Zelniče, prosím. Haló? Vy jste komorník? Haló? Prosím, kdo volá? Tady je Mrázek, usledná. Takhle se chovají lokajové prince? Budete o hlavu kratší, nazdár! Ano. Haló? No? Tady je Mrázek, usledná. To je paní Pokorná? Co prosím? To je paní Pokorná? Ano. Prosím vás, máte ráda Rusáci? A proč vás to zajímá? Protože jsme s nima hráli hokej
a je důležitý, aby celý národ měl prostě stejný názor. Mě to nezajímá, já mám ráda všechny dobrý lidi. Ale Rusáci nejsou dobrý lidi. A proč by nebyli? Protože neumí hrát hokej. Podívejte se, mě to nezajímá, já mám ráda ruský pohádky a proč mě vůbec obtěžujete? Vy máte ráda ruský pohádky? Samozřejmě, jsou nejhezčí na světě. Vy máte ráda pohádky o zemi, kde zítra už znamená včera, co? Podívejte se, pane, mám ráda ruské pohádky a Mrazík, ten se hraje pokaždé a takováhle pohádka ještě u nás nebyla, cizí pohádka. A já se vsadím, že vy také neumíte hrát hokej. To je pravda. Nazdár. Naschledan. No, studio 6, kurfür, jsem telefonu. Dobrý den, tady je Mrázek, už jedna. Prosím vás, vy jste solárko? Ano. Helejte se, já jsem tady z masokombinátu tady odvedle. U vás, jo, z Žatecký. Nám se totiž tady v kšeftě rozbily mikrovlnné trouby, jo. A my bychom potřebovali do těch solárek dát naše kuřata, aby jsme je mohli rozmrazit. Tak to si dáte ale asi legraci, ne? Jako, nebo... No my vám to zaplatíme normálně. No a to nejde přece, to jednak se obávám, že to asi nebude fungovat a za druhý to je přece pro lidi. To není pro zvířata, jo? No to není pro zvířata, jste viděli někdy zvířata v solárku. No a normálně u nás třeba na vesnici jako běžně chodí. No tak si to i tak mám na vesnici běžně. No jo, ale já to potřebuji od vás rychle, protože tady máme klienty, který potřebují kuřata mít to rozmražený. Teď se to nejde, to nejde, já netvrdím, že by to ty solárka třeba nerozmrazily, ale pochopte to, to je připadá v úvahu vůbec. A vy máte nějaký slabý solárka, že to nerozmraze, jo, nebo? Ale solárka jsou, myslím, silný na rozmražení nějakého vašeho kuřete nebo co, ale to nejde. Jak nejde? No prostě ne, nemůžu dávat tady kuřata do solárek místo lidí, místo nějaký ujetej, ne, trochu, nebo... A nemohli byste aspoň ohřát? Jako, kde máme ohřát? Jako, solárku určitě ne, jako. Hlejte se, a nešlo by to aspoň, že tam k vám přijít podívat na ženský, jak se opalujou? Nějak potají? Ale podívej se, když si opalovat kůře, dívat se na buchtičky, tak to radši polož, nebo si to zjistím, kdo to volá a vyřídíme si to, jo? Jo. Ložnice, Horáček u telefonu, prosím. Dobrý den, pane Horáčku, tady je Mrázek ústředná. Já vám volám od pár ředitele a mám pro vás zkaz, že se nám trošku spoždí výplaty. No moment, jako, jaký výplaty, jako to teď no, dobře nerozumím. Konkrétně tedy vaše a ještě všech ostatních směn, co jsou tam u vás. No počkejte, to si děláte srandu, ne, ze mě. No to já si nedělám srandu, to si dělá srandu pan ředitel. No a co je ředitel vy do mých peněz, já vám dostal výplatu snad, ne? No to máte, dostanete ji za 5 nebo za 6... Čeho? Dní? Ne, měsíců. To si se mi děláte srandu, já potřebuji prachy teďko domů. Ten odklad toho platu, to se týká jako nás všech, jo? No, to se týká všech, ano. A i Marty? No Marty, to se týká celý party. To je pěkný teda. Helejte se, ředitel už na tom pracuje. A když pane 16, tak možná dostanete i prémie. Víš co? Když pane 16 nebo červená, anebo ještě eventuálně první tucet. To má všechno pokrytý teď konc. A co když kde padne? Pojďte se, prodáváte ložnice? No ložnice do toho, no, ano, samozřejmě. No, tak si na chvilku lehněte, protože padla 13. No, počkejte, já vám dost dobře nerozumím. Teď jsem dostal zprávu, nemohl byste půjčit řediteli nějaký peníze? No počkejte, jako... No tak 7-8 tisíc, no, protože on je úplně prostě na dně už. Počkejte, a vy teda chcete, abych já mu půjčil, přestože on mě nedá výplatu? No, on prohrál právě všechny zásoby, no. Aha, a dáte mi to na papír? No já myslím, že dostanete na papír něco. Abyste se měl potom čím utřít. No víte, mě jde o to, abych jako půjčil, ale abych měl nějakou zástavu, jako víte. No, zástavu, to si můžete koupit potom, za to, co dostanete. Pane Horáček, nebuďte smutnej. Tady Mareš, kasino Evropa 2. Jak Evropa 2? No, Evropa 2 je kasino. Co říjste? Ty vole.
Já už jsem si fakt myslel, že šéf je taková svině. Sobotka. Dobrý den, tady je Mrázek u Sena. Já mám totiž problém s televizí, pane Sobotko. No, a co já s tím mám co dělat? No, mě jde o to, že prostě já na to koukám, rozumíte, ty herecký výkony nejsou, co bývalo, prostě, je to takový okoukaný celý. Chtěl jsem se zeptat, jestli vám to funguje dobře. No, že to je okoukaný. No, jestli jako máte v pořádku televizi, jestli funguje. No, funguje. Mně jde o to, vy jste jaký číslo? No a já nevím, o co vám jde, proč jako mi voláte vlastně? Mně jde o to, jo, vy jste Jablonecká 717. No a proč to jako chcete vědět, nebo... No já jsem 713. No. Jako, za jak dlouho si myslíte, že byste tady mohl být s tou vaší televizí? No já k vám žádnou televizí nepůjdu. Já bych potřeboval právě, abyste ji přinesl, protože no, dneska dávají seriály. No to jako seriály. Můžete, tak hlejte, víte co? Já vám řeknu jednu věc. Hlejte se, spíš mě řekněte. Mě lidi říkali, že Hilgertová prej včera vyhrála Štěpánka. Ano. No a mý televizí skončila šestá. To je bordel, co pane Sobotko? Jo. No jestli prostě není nějaký problém s tý televizí. Jestli chcete někoho otravovat, tak zavolejte někomu jinému. Dobrou noc. Co dobrou noc? Sobotka není sobota, koukej, vstávat. Haló? Dobrý den, tady je Mrázek u Sena, to je paní Urbánková? Ano, u telefonu. Helejte se, prosím vás, já se vám chtěl říct, vy jste hrozně oblíbená v naší rodině. Moje manželka by si moc přála, jestli by to bylo možný, abyste jí zaspívala. Je to možný? No ale já zpívat neumím, to jste se asi splet. Malý moment, já za vám starou. Mařino, počím, mám Naďu na telefonu, počím. On je na hajzdu, vydržte. No ale já opravdu zpívat neumím, já jsem měla trojku ze zpěvu a opravdu ani z dobrý vůle vám nemůžu zaspívat. A mohla byste aspoň z dobrý vůle mi zaspívat? Třeba no. Pekař Pečahouský. Ježíša, já ani pořádně neznám text, tak trošičku možná. A co jste vůbec zač, jako, kdo jste vlastně? Já jsem Mrázek u Sena, právě moje manželka by si hrozně přála, kdybyste jí zaspívala. A ona mě zná? No, ona vás zná z televize. No ale já nejsem ta paní Urbánková z televize, já jsem jiná. Já jsem Jindřiška. A vy jste příbuzná, jo? No nejsem ani příbuzná. Jo, čili vy jste... Vy jste Jindřiška, jo? Vy nejste Naďa. Ne, já jsem Jindřiška. A proč si necháváte říkat Naďa v televizi? Ale já nejsem z televize. A odkud jste? Já jsem z Kolína. Helejte se, mohla byste zaspívat Kolíne stojí v pěkný rovině? No to trošku možná, jo. Tak pojďme. Kolíne, stojíš pěkné rovině. Vynikající, já vám moc krát děkuju. Já to dám, už pak zase neznám. Helejte se, možná je dobře, že jste přestala zpívat. A kdo jste? Já jsem Karel Černoch. Zpěvák. Jo. Nazdar, Naďo. Toho blázen, tak prosím. Dobrý den, tady je Mrázek Ústředná, to je Michaela. Ano, u telefonu. Dobrý den, vy jste ta nová míst, že jo? No, ano, to jsem, ale jako z jaký Ústředny, nebo kdo volá, já nevím. No já tady volám z Ústředny prostě, jenom jsem se chtěl zeptat, jako prostě, jaký máte pocity, co? Jako pocity z čeho? No z toho vítězství. Vítězství, no, tak pocity mám samozřejmě příjemný ještě stále, ale... No, protože já vám volám z dopingového centra, víte? Aha. No, prostě jsme vám našli prostě zakázaný prostředky v moči. Prosím. No. Jaký zakázaný látky, jestli jsem o tom teda nic nevím. No já jestli tady dobře čtu, tak tady jsou nějaký amfetamíny. Jo a počkejte. Vitamíny taky. A jste si tím naprosto jistý, že to byla moje moč? No já jsem si tím jistý, že jo, protože jsem tam byl hned po vás. Kde jste byl po mně? No na tom záchodě. Na jakém záchodě? No já jsem dostal lakmusový papírky prostě od předsedy komise a měl jsem to jít měřit, že jo. Pak jsem to dal do stroje, koukám, tam mi to hodilo čísla, takže bohužel. Tak to máte asi špatný informace. No já nemám žádný špatný informace, jsme tam... Došlo k nějakému omylu, to bohužel asi... Co? My jsme dostávali svoje diety. Mlč!
Máte ještě tu korunku? No, ta korunku samozřejmě ještě mám. No, a tu krabici na ní máte taky? Ale jako to vám určitě nic není. Takže to asi budete muset vrátit všechno. To je asi nějaký žert, ale nevím, proč bych jako měla co vracet. No, měla jste v moči pocit... nějaký amfetamíny. Dobře, ještě mám dotaz, a komu bych měla jako korunku vracet, jako vám přímo, nebo... No, Milošovi. Jo, Milošovi. No. Ale jako já jsem byla ještě ten večer v blízkosti Miloše a jako bylo to v pořádku, všechno proběhlo. Děkujeme, Michálo, tady ranní show na Evropě 2. Já jsem Leoš Mareš, ahoj. No, ahoj. Jež, já jsem blbá. Hele, přejeme ti hezkou vládu, ahoj. No, tak ahoj. Evropa 2.